František Halas je jedním z těch básníků, kteří založili a rozvíjeli moderní podobu naší poezie. A protože každé opravdu zakládající dílo je výslednicí souhrnu a souhry řady souvislostí, není tomu jinak ani s verši Halasovými. Jsou zakotveny hluboko v tradici, nenadarmo tento básník věnoval velkou pozornost například lidové poezii, a zároveň vyjadřují s neopakovatelnou naléhavostí každou přítomnou chvíli života. Není rozhodující, zda se s básníkem jednoznačně stotožníme, nebo budeme vyslovovat námitky. V obou případech totiž obrací pozornost k žhavým problémům žití. Byl čas, zejména v letech těsně po válce, kdy tento básník měl mnoho epigonů. Zdálo se tak snadné napodobit Halasovo gesto slova. Ale zatímco napodobovatelé zůstali v zajetí křeče, nepřirozenosti, básníkovo dílo nabíralo a nabírá na zvučnosti a rezonanci s osudem člověka i národa. Mnohokrát to bylo ostatně potvrzeno už za básníkova života. Připomeňme si jeho proslulou sbírku Torzo naděje, sbírku Ladění, která vyšla v roce 1942, v roce, kdy básník statečně a samozřejmě vystoupil v prvomájovém čísle ilegálního Rudého práva. Nebo vezměme do rukou sbírku A co? Která vyšla až po jeho smrti a signalizuje nová sepětí, nová básnická pojetí vztahu člověka a skutečnosti. Životnost a tedy aktuálnost Halasova díla trvá. Mnohokrát bude ještě zkušebním kamenem našeho vztahu k poezii a k osudovým problémům života, které odhaluje a napovídá.